Jo, kdybyste nevěděli náhodou. Retro už jsem říkal a říkal jsem tady, tak já to řeknu. Je tak obecně retro jeans, to je životní styl, to není modní značka, ještě jako taková, protože je to pro mladé, moda, která udává nejenom ležerní styl, městská moda, definitivně do městského prostředí, ale do prostředí, kde vy všichni mladí lidé to máte rádi. Styl, který potrhuje osobnost a který samozřejmě dává to mladiství tón té značky. Nemusím vlastně vůbec nic říkat, stačí říct dvě slova. Retro jeans. Probably not.